Představte si, že já prostě jen tak, já spím, probudím se, kouknu se na židli a tam Lea. Hele, Leo, co tam děláš? No, řekni mi, co tam děláš? Ježiš, tady je světlo. Já to trochu stmavím, protože je to hrozný světlo. No je tam písek, víš? A já chci, abys mi vysvětlila, co tam jako děláš. Jak to, že tam máš pelíšek a sedíš na té židli? Co? Chápete to? No řekni mi to! Jinak já dělám velikonoční vejčka z tady těch korálků. A zatím mám tady ty dvě, tohle už je hotový. Jo, jako Jaja, moje sestra Nela, já jsem jí jako malá říkala Jaja. A jako Filip, můj švagr, a tam budu ještě dělat M, jako Mie, jako já. K, jako Kája, jako moje sestra Kája, Karolina. A má další spíš, jakože moje máma Šárka. Ale jako máma, jako má, chápete. Takže tak, a zatím mám tady ty dvě. A připravuju to na Velikonoce. Ale vysvětli mi, co na tom děláš. No nic, já jdu sundat.